Dobrý den všem. Já moc děkuji za tuto příležitost. Pan ředitel včera říkal, že tady bude vystupovat pár odvážných. Já si naopak myslím, že vy jste odvážní, že jste mě požádali tady na slovo. Ještě bych chtěla říct takovou větu, kterou jste dneska asi neslyšeli. Je to dneska pro mě velký výstup z kompromisu. Ne, a teď vážně. Vždycky holkám říkám, hele, neomáčkuj a rovnou k věci. Tak jdeme na to. Já bych vám chtěla říct, jak jsem do Tyande přišla, jaká byla ta moje cesta. A bylo to v roce 2017, bylo září. Takže to vlastně teďka bude příští týden 4 roky. A bylo to tak, že moje sponzorka Žanča mě neustále uháněla na biznis. Jenomže já už jsem pár multilevelů tak trošku okusila, ale vždycky mi to stálo spíš více peněz, než jsem si vydělala. Protože mi nikdo neřekl, jak se to dělá. A hlavně, co tady včera bylo taky zmíněno, v těch jiných multilevelech se nemohlo pracovat online. A já, ať se to nezdá, tak já jsem fakt introvert. A já jsem fakt ráda schovaná třeba za tím počítačem a tak dále, takže tohle je pro mě ta úžasná cesta, za kterou moc všem děkuji. A v to září, já jsem teda vyučovala 12 let country tance v Opavě. Měli jsme takový klub důchodců, které jsem učila. Každý čtvrtek byli úžasní, jsou úžasní. A teď jsme měli takovou obrovskou akci u nás v Hradci nad Moravicí na zámku, kde jsem měla vyučovat tance. Měli přijet lidé z celé České republiky, ze zahraničí a byla to víkendová sobota, neděle akce. A já jsem v pondělí při tou akci onemocněla. A já jsem vůbec nevěděla, co budu dělat. Angína, horečky, prostě jsem potřebovala opravdu tam mluvit, tancovat a tak dále. A vzpomněla jsem si na tu Žanču, která mě sice uháněla na biznis, který mě teďka nezajímal, ale ona na tu svoji zeď dávala pořád nějaké naplasti na rýmu a něco na bolest v krku, energii života a tak dále. A jak ten tonoucí se stébla chytá, tak samozřejmě jsem té Žanči napsala, že bych teda urychleně potřebovala nějaký balíček, že do toho víkendu musím být zdravá. Takže ona mi tam naordinovala Yang, Wutong, Slaviton, to všichni myslím, že znáte, že? A takže ona mi obratem poslala prostě nějaké věci, já jsem se zaregistrovala a tak dále. A já vám přísahám, já jsem byla v pátek před tou akcí zdravá. Já tomu nerozumím, jo, fakt. Taky jsem si říkala, ani placebo, ale fungovalo to. Na té akci taneční jsem každému říkala, jak jsem byla rychle zdravá, co to je prostě za zázraky. A najednou jsem měla objednávku asi za 8 000 korun. Říkám, náhoda, že? Ale jinak já jsem jako z Opavy u Ostravy, jo? Nedívte se tomu mému přízvuku, prosím. Říkám, dobré, náhoda. Další víkend jsme jeli, vždycky jezdíme každé září na Burčák na Jižní Moravu. To organizuji zhruba pro 25 lidí. A všichni kocovínka, že? Tak jsem nelenila, vytáhla jsem Wutong, všechny jsem polepila. A odjížděla jsem s další obrovskou objednávkou. A já v tu neděli večer píšu Žanči. Ty jako jsem nechtěla žádný biznis, ale já už asi pracuju, ne? Takže jsem k tomu přišla absolutně jako slepý k houslím. Fakt já jsem multilevel, prosím vás, nechtěla dělat. Jo, vůbec, jako jo. No, tak se to prostě všechno událo, no. Tyande mi změnilo absolutně život od základu. Já vám hned řeknu proč a doufám, že nebudu plakat. Já jsem vlastnila 10 let svatební salon, který mě položil vlastně na lopatky, protože já jsem člověk, který dělá věci s srdcem a ne pro biznis až tak. A přišly nějaké krize v roce 2010, která mě položila. Otevřete si svatební salon, 14 dnů poté vás opustí ex-manžel, takže se rozvádíte a takové jako legrace v životě, že?
no takže mi to položilo na lopatky, byla jsem vlastně v krizi, to znamená opět nějaké exekuce. A potkala jsem svého současného manžela, který mi s tím pomohl, vytáhl mě vlastně nahoru, ale stejně tak jsem byla na mateřské, potom pobírala jsem 3800 korun a ten chlap mě pořád musel vlastně dotovat. Nejdřív platil dluhy, pak zase ať můžu něco jíst a tak dále, že a mi to nebylo příjemné být pořád na tom manželovi tak strašně závislá a prosit se si můžu koupit lak na vlasy, jo, a podobně, i menstruační vložky musel koupit, že bylo to fakt velmi těžké, no. A najednou ty Jande, 3800 korun mi dal stát a třetí měsíc u firmy jsem měla 10 000 korun, čtvrtý měsíc jsem měla 17 000 korun. Je to pro mě absolutně neuvěřitelné. Jo, opravdu, já vám doporučuju, chopte to, zapače si, protože tohle nikde není a já jsem si ty multilevely opravdu prošla. Navíc je tady taková krásná sounáležitost, kdy opravdu si s těma crosslinama pomáháme. A já i doporučuji, buďte otevření těm crosslinám, protože nikdy nevíte, který nápad pomůže vám, vy naopak můžete pomoct jim. Já třeba moc nesouzním s tím, když si někdo všechno křičkuje pro sebe. Myslím, že si sám i škodí teda. A to tady právě miluju. Dám jsem byla absolutní outsider vždycky všude, ve škole, mimoň. Já jsem mimoňecka, sobě říkám, že jsem mimoň. Ale tady jsem potkala tak úžasné lidi. Je to od zhora až dolů prostě. Úžasný tým. Nebrečte, začne. My teď chodí do života tak nádherní lidi a mě samotnou to velmi posouvá, protože si myslím, že jsem taky vyrostla především emočně a myslím si, že je ze mě i lepší člověk, protože já jsem byla hodně zapškla. Tím, co se mi všechno událo v tom životě, na taková kartářka mi říká, že úplně zatvrzelé srdce. A já děkuji Tiande za to, že mi to srdce zcela otevřelo. Tak děkuji. Další silná věc pro mě je, můj syn hraje fotbal, teď měl 12 let a vybrala si ho fotbalová akademie 30 km prostě od Opavy. A jenom díky Tiande, kde si bys to opravdu nemohla dovolit, jsem ho mohla vozit 4krát týdně, těch 30 kilometrů tam a zpátky na tréninky, na zápasy a dopřát mu prostě tu fotbalovou kariéru a podpořit ho. Já vám tady prostě sami děkuji, to je prostě tolik krásných věcí. Těžké takhle. Doba covidová. V prvotní chvíli jsem si myslela, že nás to samozřejmě srazí, tak jako jste si to mysleli všichni. Ale tohle mi trvalo asi jenom 10 minut, kdy jsem si řekla, že hlavně se z toho... co? Pak jsme se spojili s týmem a domluvili jsme se, že máme dvě možnosti. Buď nás to posadí na zadek a my to vzdáme jako většina lidí okolo, a nebo se do toho sakra opřeme. My jsme si vybrali tu druhou možnost, ale takovou máte nejenom v Tiande, ale samozřejmě vždycky. Vždycky máte na výběr ze dvou věcí. Jo, buď to dáte, nebo to nedáte, že jo. Takže děkuji za to, že jsme tu dobu covidovou krásně zvládli. V té době jsme se vyšplhali na rubinovou pozici, protože my jsme síť onlineová, my už jsme to díky Renatko uměli. A jenom jsme využili vlastně toho, že ti lidé byli skutečně doma zavření, nakupovali na tom onlineu všechno, že i potraviny kolikrát a tak dále. Díky Bohu taky za to, jak tady bylo zmíněno, že to máme zboží každodenní spotřeby, protože kdyby měl prodávat hrnce nebo peřiny, fakt nevím, jo. Takový hrnec si koupí někdo za 30 let, že? Takže jenom díky tomu jsme tu dobu covidovou zvládli, jsme se semkli, ale i s těma crosslinama bych chtěla teda poděkovat všem, protože jsme si právě měnili ty nápady, informace, pomáhali jsme si navzájem.
Měla jsem něco říct v té covidové době, takže já si myslím, že jenom tady ta píle, disciplína nás prostě fakt dostala tam, kde jsme nedělali nic jiného navíc. My jsme to jenom dělali. Jo. Pak další věc. Seděla jsem se synem v kině. Tak dělám jako pohádku, jsem tam usínala zrovna. A najednou mi klikla zpráva, že mi na účet přišlo nějakých, myslím, že to bylo tehdy 34 000 korun. A Jande. Já si říkám, jako co to je, ne? Někdo poslal omylem, asi zavolám Ivaně, tak jsem si říkala, jak mám se k tomu přistát. Ale já jsem fakt poctivý člověk. Tak jsem se teda potom spojila se sponzorem a ptala jsem se, jako, co mi to přišlo, že mi něco přišlo, že tomu nerozumím. Já jsem takový trošku tabulkový flink. Já teď už tabulky dělám, pozor. A já jsem tomu fakt nerozuměla, já jsem neuměla nikdy moc čísla, já umím dobře texty. Mě jde psání, ale nejde moc počítání. A co jsem to chtěla říct? Hvězdný marketing, děkuji. A vlastně moje 2 ředitelky udělaly nad 10 000 obrat a mě za ně přišlo k těm asi 60 000, nemám tolik drobné. Tak mě tomu přišlo těch 34 000. Prosím vás, spojte se se svými sponzory a mrkněte se na ten hvězdný marketing, protože vám třeba chybí jenom kousek k tomu, abyste ho mohli také čerpat. My jsme to měli, myslím, před dovolenou, takže já jsem si tím zaplatila Chorvatsko. Jo, to nestálo nic vlastně. Další věc, za kterou jsem vděčná. Já jsem vždycky měla jako auto asi od 20 let, nějaký Hyundai Pony za 25 000, nějaký Peugeot 307, taky z nějakého autobazaru, že jsem potřeba vozit ty děti. A nikdy by mě nenapadlo, že bych mohla mít svoje vlastní krásné auto. Po 2 letech u firmy jsem si koupila za hotové našetřené peníze taky Hyundai, ale už ne Pony, krásné SUVčko. Protože si prý musím něčím vyvážit ten svůj vzrůst. Ale leze se mi do něho dobře do toho. A tak jsem si pořídila tady to auto a opět jsem nevěnovala vůbec, pozornost autobonusu. Protože jsem si myslela, že na takové věci v životě nemůžu došáhnout, že mě se to prostě netýká, nějaké dovolené autobonus, já jsem taková malinká, že to prostě nemůžu mít. A volala mi Ivana a říká, ty prosím tě, a nemáš ty náhodou nějaký nárok na autobonus? Já říkám, ne. Tak jsme si nad tím tehdy sedli a já jsem zjistila, že mám nárok na další auto. Naštěstí miluji svého manžela. A tak jsem pořídila druhé auto, které jsem dostala zdarma od firmy. Děkuji. Děkuji. Takže nyní máme 2 krásná auta, o čem se mi opravdu nesnilo, abych za nějaké 3,5 roku v té době měla hned 2 auta, pane Bože. Opravdu s pokorou a vděčností. Děkuju. Já bych vám teďka chtěla ukázat krátké videjko právě těch krásných aut. A taky bych vám chtěla říct, že já dneska nemám prezentaci, protože je neumím. Takže mi Ivana zase v pondělí bude volat. A tuto prezentaci mi prosím dělala 12letá moje skroneteř. Ale hlavně byla strašná zima venku. Byla jsem asi týden po operaci s ledvinama. Tím vám jenom chci říct,
že v každé situaci zvládnete udělat úplně všechno. Moje video není dokonalé, já fakt neumím mluvit, jo? Ale zvládne to každý jeden z vás, jenom když opravdu budete chtít. Já bych poprosila tady moje pomocníky, jestli nám pustíte to moje nádherné video. Dobrý den, jmenuji se Hana Kupčová a pro společnost Tiande pracuji 3 roky. Začínala jsem jako maminka na mateřské dovolené a jsem velmi vděčná, že jsem se nemusela už vracet nikam do práce, že Tiande je mou práci. Firma Tiande nabízí mnoho možností, jak se dá pracovat, odkud se dá pracovat a já si tedy pracuji dle svých možností a dle svého času. Jistě si všimnete, že stojím u 2 krásných aut. Minulý rok, když jsem byla Tiande 2 roky, tak jsem si zkoušela krásné bílé auto SUV, kterou jsem vždycky toužila. Že Tiande je opravdu štědré a velmi si váží svých zákazníků. Se době před rokem jsem ovšem netušila. Chyba to chodili za volem. Tiande je firma, která vyrábí produkty na základě tradiční čínské medicíny v oblasti zdraví a krásy. Já si myslím, že každého zajímá, jak být krásný, jak být zdravý. Máme hlavně hodně zkušeností, ať už svých vlastních nebo rodinných příslušníků a kamarádů. Pokud Tiande ještě neznáte, tak nás určitě oslovte. My vám ukážeme tu naši cestu, jak se dá pracovat a jak být v životě šťastný. Pokud pořád ještě váháte, tak už neváhejte, protože právě teď je ta správná chvíle začít. Mějte se moc a moc krásně. Já bych jsem ještě neskončila, pardon. Ještě chvilku. My jsme si právě přetáhli vlak později, víte jak. Já bych vám, každému z vás chtěla dát takový domácí úkol. Dneska už nemusíte, jste unavení, vám to dneska prominu, ale... To je pravda. Zítra ráno se postavte před zrcadlo. Klidně se první... Jo. Klidně se první naličte, ať se nezleknete, ale... Řeknete si, dobré ráno, třeba Maruško, dneska je nový den a začíná nová etapa mého života. Od teďka budu dělat vše tak, abych byla šťastná. A od teď všechno zvládnu a bude se mi dařit. Tohle si všichni zítra řeknete. Na závěr mi prosím dovolte, to se tak ještě neslyšeli, moc děkuji majitelům práv za všechno, co pro nás dělají, protože to je ta nejlepší firma, opravdu, kterou já jsem poznala, protože vždycky stojí za náma všema, nikdy ne proti nám. Děkuji, pane řediteli, z celého srdce. Děkuji moc, Renátko, za všechno. Děkuji, Romane. Úžasně, Ešo, nejlepší. Děkuji, Rudo. Děkuji, moje milovaná Ivanko. Děkuji za trpělivost se mnou. Já vím, že někdy to je takové těžší, že já se na všechno musím přijít sama, ale to tak máme my všichni, tady si myslím. Děkuji mému úžasnému, ohromnému, usměvavému týmu. Holky, já vás miluju. Každou z vás prostě zbožňuju z celého srdce. Jsme všichni na stejné linii. A všem vám přeji, ať se vám daří, ať jste šťastní
a hlavně buďte součástí Tiande navždy. Děkuji.